Mladší dorost házenkářů Rožnova hostil v posledním kole druhé ligy Nový Jičín. Souboj dvou týmů z dolní poloviny tabulky začali lépe v modrých dresech hrající domácí. V první půli získali rozhodující náskok, který si dokázali udržet. Ve 24. minutě to bylo po gólu Chumchala 20-16 pro Rožnov. Chvíli na to přidal z brejku další branku Holčák. Zápětí skóroval nejlepší rožnovský střelec Melichařík. V závěru poločasu se prosadili Růčka a znovu Chumchal a Rožnov šel do přestávky s 8brankovým vedením 26-18. První minuty po změně stran patřily spíše hostům. Problémy rožnovské obraně dělal především Šafran s devítkou na zádech, který dal v utkání úctyhodných 17 gólů. Jinže domácí si dobře rozehraný zápas pohlídali. Na branky Nového Jičína dokázali odpovědět kanonýři Rožnova Chumchal, Melichařík a Michálek. Toto trio nasázelo soupeři 31 gólů a taky díky nim nakonec Rožnov porazil Nový Jičín 45-41. V tabulce druhé ligy obsadil devátou příčku. Vítězem se stalo Bčko mladšího dorostu Zubří.